Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásného hinečka srdíčkového kocourka náramného. Já úplně první, co řeknu, tak je to, že hineček se chová divně. Jakoby takhle se chovají kočičky třeba s traumatem hlavy, kdy před něj dáte mističku vůbec, jak kdyby vůbec neviděl, necítil, prostě nic. Přitom, když mu dám dokrmení, tak to dokrmení on mi spolíká. Nicméně, chtěla jsem říct, je tam víc aspektů. A stalo se to, co předvídala paní doktorka. My vždycky píšeme, že krevní zkouška bude proměnlivá. Když jsme ji přijímali, tak na té základní krevní zkoušce vyběhla ledviny, které my přikládáme tomu špatnému zdravotnímu stavu. Samozřejmě může se stát, že je tam chronické onemocnění ledvin, v tuhle chvíli si to nemyslíme. Nicméně, jakmile přijmete zvířátko a je dehydrované a srovnáte ho tak, že mu nakapete infusky, dehydrované není poté, tak se stane záležitost, že se vyrovná ta krevní zkouška. Teprve poté se odhalí některé skutečnosti, které nejsou na krevní zkoušce při té dehydrataci vidět. A to se také stalo, že kocourek vlastně, když se ta krevní zkouška dorovnávala, tak nám začal padat do hlubší a ne. A to je způsobeno mnoha aspekty krvácením do močového měchýře. On sice, když upustí a vyčurká se, tak ta moč není s přísadou krve, tak jak to bylo u kocourka Pavlíka, ale na konci je krev, která z něho vychází po tom vymočení. Takže to je jedna věc, kde se může ztrácet vlastně to, co může způsobovat anémii. A druhá záležitost je, on byl plný červu. Já jsem ještě doteď vlastně medíkem potíráme ránu, která je na noze. A doteď se stalo to, že když my jsme tu tlapičku pročišťujeme a zkrátka dobře, ještě dnes jsem z ní tahala několik červíků. Chtěla jsem říct, že celkově chodí ty kočičky plné klíšťat, plné blešek, to způsobuje anémii. Protože já natáčím o víkendu, tak my budeme posílat krvičky na anemický profil do diagnostické laboratoře až pondělí. S tím, že tam, čím se my můžeme pojistit už teď, je lék na krevní bakterii, s kterou chodí spousta zvířátek a je to antibiotikum, které on potřebuje i na kompletní zdravotní stav, takže vždy lékaři volí to, co si myslí, že tam může být, s tím, že podchytí i okolní záležitosti. Nicméně může se stát, že to kocourek nezvládne. Ten anemický profil neukáže jen krevní bakterie, on ukáže více záležitostí. Dělá se tam test na toxoplasmózu, dělá se tam test na vlastně imunitně zprostředkovanou událost. A to je poté, když je imunitně zprostředkovaná událost, tak teprve začíná drama, protože taková kočička potřebuje kortikoidy. A když tam máte třeba chronického ledvináře, tak je to prostě jde to proti sobě a nebývá to dobrý. S tím, že on je takový jako stále působí jakoby takovým omámeným dojmem, unaveností a ano, sem tam špatně zadýchne. A to všechno může souviset i s tím, že on je vlastně anemický, že jde do té anémie a že to těličko nějakým způsobem se jiným způsobem se okysličuje, špatně se okysličuje a tak dále. A samozřejmě u těch poúrazových stavů je vždy nutné zkontrolovat, jestli nekrvácí do bříška a tak dále. Kdyby hodně krvácelo zvířátko do bříška a nebylo by operováno, tak v tuhle chvíli už by nežil chlapeček. Nicméně, přátelé, i tak to má Hineček a ostatního kamarádi, který přichází v dramatickém stavu do útulku, to mají těžký. A nemají to vyhraný. My budeme doufat v dobrý, jak říkám, zatím mi tu potravu přijímá. Co se týče zlomenin, je tam vykloubená zadní kyčel, je tam vlastně odtržené kus pánve od křížové kosti. Takže je to taková dramaťárna, kdy chlapeček v podstatě nemůže být při té své krevní zkoušce operován, ale vy už to moc dobře z našich stránek znáte. Co se týká toho, že než se takové zvířátko zvedne, mě to trošku, ale opravdu trošku připomnělo případ kočičky Fionky, která se dlouhodobě nezvedala po otřesném úraze pánve a ta byla operována.
A trvalo to nesmírně dlouho, dnes kočička šťastně žije na Ostravsku a je to super. Nicméně tam byla možnost operovat kočičku v krátkém čase. Tady jsme anemický a budeme muset vyčkat a uvidíme, co se bude dít. On je takový, jakoby reaguje na mě, dokonce prostě maminkuje, já říkám maminkuje, protože ono je to tak, že dělá těma tlapičkama takový ten mléčný krok a tak dále. Ale je částečně, to podivnost v kocourkovi zůstává a to je taková ta malátnost a takový to, že on prostě, byť by mi tu potravu přijímal, tak on sám nejde, nevezme si z mističky, vůbec tu mističku prostě neeviduje, že by tady byla. Takový zvláštní. Takže přátelé, my řešíme anémii, budeme, ledviny tam byly, bude se opakovat krevní zkouška, nemusí to chlapeček zvládnout, my si budeme moc přát, aby to zvládl. A moc vám děkujeme za podporu a za pomoc, děkujeme za pozornost a my se opět vlastně přihlásíme s novinkami a budeme vás informovat, jak to všechno je, co se děje. A já jsem chtěla ještě říct jednu věc, možná jsem to zmínila na začátku, možná ne. Vy ty zprávičky dostáváte s odstupem. To znamená, že já, když vám dám dneska takovouhle zprávičku, když já natočím videjko a zadám ji, tak ona se tam posouvá třeba o týden později, kdy vy to vidíte. Samozřejmě v momentě, kdy by zvířátko, kdyby bylo ouvej a uspinkávali bychom, tak se děje to, že my ty zprávy uspíšíme a vy se to dozvíte včas. Ale tím, že je to posunuté, tak třeba když přijde takové zvířátko do útulku, tak uděláme to, že nafotíme fotky, uděláme vstupní video a to vstupní video, ty fotografie se rozdělí do 2 dnů v době, kdy už ten kocourek má za sebou vstupní prohlídku veterinárního lékaře velkou u nás v útulku nebo na klinice a i ty videjka z té vstupní prohlídky se rozdělují třeba do dalších 3 dní, že na různé části, abyste se dozvěděli záležitosti, které my tam vlastně kocourky vyšetřujeme, kočičky vyšetřujeme a abyste to měli tak hezky rozdělený. Takže tím se ty zprávy posouvají. V době, kdy já tam uvedu tohle video, my už budeme mnohem, mnohem dál zase. Ale dozvíte se všechno detailně a tak dále, abyste věděli, jak se ty záležitosti mají, co všechno tady provádíme. My jsme dokrmení, já tady mám i pinzetku, jak jsem tahala ty červy jo, z ty nohy, takže všechno jsem si tady připravila a i rozklad těch červů zatěžuje organismus, přátelé. Nebylo jich tam katastrofální množství, ale byla i zalozranky, když tu ránku čistíme a proplachujeme denně. Takže mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.